takové označení křehká bytost. Bíla, nadpozemská. Dámy a pánové, z písní z pohádky Zdeňka Trošky přichází Monika Bagárová. Dobrý večer. Monika. A musím říct, že opět hezká, snad ještě krásnější, to snad už ani než nejde. Já jsem si myslel, že to nejde. Poloňský superstar. A je to tak. Máš krásný šperk. Děkuju, ty taky. Děkujem. Holky, to je na stejném základu, ne? No já jsem přišla dnes doma skrně, hovorím, že zprávo těma na Moniku Bagárovou, že tu máš šperk a to snívaj. Holky, no, ale... ale vy vypadáte jako sestry. Děkujem. Trochu ironie. Ne. Ne, že vypadá jako sestry, ne? Marně přemýšlím, která z vás je ta starší, fakt? Stačím. Tak pojďme se bavit teďka o minulosti v Superstar, asi logicky, když tady stojíme, Týnko. Já jsem s tebou hore strávila pár sekund na balkóně a hovorila si o pondelňajších rozhodnutích u vás, o vašej sérii, a že si byla vždy taká nesvět, tak porozprávaj o těch pocitoch, že dá se to porovnat teraz s tým, vrátí se to zpět v hlave, alebo...
Čo no, vrátilo hrozně moc a právě když jsem stála tam zatím, jak se to otevíralo, takže se mi vrátily úplně všechny vzpomínky. I krásné vzpomínky, akorát ty pondělky pro mě to bylo dost drsný. Když se podíváš na Pala Haberu, to je jediný, který vlastně je tady společný z porodců, naskakuje ti nějaký jeho hodnocení? Sorry, mě připomínáš, ne Monika, ale ty mi připomínáš strašně dneska Serenu Williams, to je taká teniska, ale tak len tak mezi námi. A toto byl asi největší kompliment, co jsem si dostala. I ty lichotníku. Ďakujem. Nehráš tenis, Tina? Čože? Nehráš tenis? No zahrám si proti tebe, ale bude to bolieť. Ďakujem. Dobre, pardon, som vás prerušil. Monika, tak môžeš. Vidíš, Habera, jo? Palo. No, já jsem strašně ráda, že jsme se potkali už na chodbě v zákulisí a hrozně ráda je všechny vidím takhle osobně. A jsem strašně ráda, že tu dnes můžu být, takže moc krát děkuju za pozvání. A pozor, já sleduju, to je podruhé, co vidím v letošním ročníku se pana Haberu takhle ksenit. Tak jako otcovsky. Poprvé to bylo, když zpíval Lukáš Adamec jeho vlastní písničku. Jakože Lukáši, jdi do toho boju, hezky to zpíváš, hezky se to napsal. A... Ne, já vím, že jsi to nenapsal, ale hezky to po mně opakuješ. A teď jakože to byl výkon hodný syna a teď tady máš dceru, viď? Ne, mně se strašně páčí Tina dneska, sorry. Pálo je stále pri tenise, no. OK, tak teďka takový malej odklon od letošního ročníku z hlediska poroty a pojďme k soutěžícím. Jenom jeden takový malej tip. Kdo se ti nejvíc líbí v letošním ročníku Československý superstar? No, konkrétně. No. Jedno konkrétní jméno. Konkrétní jméno, to nemůžu. To nemůžu, ale já nemám. Mně se strašně líbí všichni, ale mně se líbil Noah. Ten už vypadl. Sestry, definitivně. No jasně. Tak... Takže jsme to doma oplakali se ségrou, jako drsně, úplně šíleně, sestra plakala. Já jsem hned volala kámoškám, že jak to, že vypadlo. No prostě je to talent, strašně krásný hlas, já jsem mu moc fandila. Tak je pravda, že Noah v lečem připomíná Bena, takže nic není vyloučené. Dámy a pánové, poděkujme Monice Bagárové. Děkuji moc krát. Milí televizní diváci.